Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu zkoušet různý virální TikTok lifehacky s jídlem. Asi všichni víte, že mám jídlo strašně ráda a většina je se sladkostma. Dělám ji. Mám hodně ráda taky sladkosti. Jenom malý disclaimer, neumím vařit. Je mi 12, to nevadí, já se to naučím, mám ještě čas. A doufám, že všechny budou fungovat. Dneska budu zdravit Sáru. Ahoj Sárinko! A jestli chcete taky pozdravit, tak se vyhýte v mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team. Link máte dole v popisku a bude to lepší, jestli se vy vyfotíte s tím merčem. Sárinka má popsocket. Jsou tam, je tam tričko, plakát, lanyard, popsocket a ještě něco tam určitě je. A klíčenka, jo. A my můžeme začít. Jdeme se podívat na první hack. Tady tam má Oreo cake. Tady dá Oreo do misky, mlíko. Vezme vidličku. Tohle to rozlám. A zamíchá to a potom to dá do mikrovlnky na 30 vteřin? Jo. Vypadá to hodně jednoduše. Akorát se bojím, že to nebude tak jednoduchý zase. Doufám, že se to povede. Ale taky doufám, že se to nepovede, protože potom, jestli se to povede, to budu jíst celý den. Každý den celý den. A taky to je dobrý nápad na sleepover. Třeba se nudíte s kamarádkou a chcete něco, tak vezmete Oreo a uděláte tam hezký cake. Mám tady všechno, co potřebuju. Oreo. Mlíko. Vidličku a hrneček. Dám tam 3 Oreo, udělám přesně to sebí, co tam udělá ta holka a jestli to nebude fungovat, tak je to její problém. Jsme udělali jakoby pastu. Dala jsem tam 4 Oreo, protože na začátku jsem tam dala moc toho mlíka. Klidně tam dejte jako lžičku nebo maximálně 2 lžičky. To bude asi nejlepší. A vypadá to přesně to samé, jako co tam měla ta holka. Nebo kluk, já nevím. Ten člověk. A teď to jdu dát do mikrovlnky. Mělo by to fungovat, jestli to nebude fungovat, tak já dám ta. Ten člověk něco udělal špatně. Oběhlo 30 vteřin a jdeme se podívat, co se s tím stalo. Uprostřed to ještě teče, potřebuje to ještě 30 vteřin. Jak vidíte, už je to hotový, je to cake. A funguje to. Doufám, že to bude hodně dobrý. Jdu to vyzkoušet. Okay, je to jako cake, jak vidíte, je tady nějaká pára. Okay, doufám, že to nebude moc horký. Okay, není to moc horký. Wow. Je to strašně dobrý, dala by jsem tomu 20 z 10, každý den to jíst nebudu, bohužel. To není moc zdravý, vlastně vůbec zdravý. A určitě to znovu udělám třeba na sleepover nebo něco takového. Určitě to vyzkoušte. První hack byl bomba. Jdu na druhý. Potřebujeme toastový chléb a musíme odkrojet ty kraje.
OK. A potom se dá Nutella na to. Já nemám přesně Nutellu, ale je to podobný. Skoro stejná věc. Potom takhle vidličkou to uděláš. Až takhle. A vidličkou. A potom to dáš do toastovače. A potom je to hotový. Wow, to vypadá jako ňamka. Teď vezmu vidličku a zmáčknu to, aby se to spojilo. Takhle to vypadá a dávejte si pozor, aby to bylo pořádně spojené, jako to moje, protože nechcete, aby byla Nutella všude. A dáme to do toastovače. Takhle to vypadá, je to hotový. A teď to jdeme rozkrojit. Jsem zvědavá, jak to vypadá vevnitř. Rozkrojili jsme to. Takhle to vypadá vevnitř. Vypadá to hezky a do toho chutná. Doufám, že to bude chutnat taky tak hezky. Tohle je hodně dobrý. Ten Oreo cake je ještě lepší, ale dala by jsem tomu 8 z 10. Dala by jsem tomu 8,5 kvůli chuti, ale není to nejlepší, protože se můžete ušpinit hodně jednoduše. Jdeme se podívat na další, zatím moje nejoblíbenější bylo Oreo cake. Budu dělat zmrzku. Tady vzala zmražené ovoce, mlíko, dala to na to a je to hotový. A si to zamíchala a potom to bylo hotový. Ok, vypadá to hodně jednoduše a doufám, že to bude tak jednoduchý, jak to vypadá. A taky doufám, že to bude dobrý. Smrzka je hotová. Jestli vám hodně chutnají maliny a tak dále, myslím si, že vám to bude hodně chutnat, ale já zrovna maliny moc nemusím, tak nejsem si moc jistá, jestli mi to bude chutnat. Oh. Mě to nechutnalo. Jako první bylo to ledový, když jsem to dala do té pusy, tak je to úplně, představte si, jak chili, ale studený. Jako úplně ledový. A ono nebylo dobrý. A maliny jsou v pořádku, když jsou čerství, jako není to bude nejoblíbenější jídlo, ani nejoblíbenější ovoce, ale jako fajn. Když je smražený to ovoce, nebo něco smraženého, tak je to ještě horší. Tak chápete, hrozný to bylo. Dám tomu 3 z 10, maximálně 4. Jdu se podívat na poslední TikTok. Zatím tam vidím špagety, potom se tam dá barvifo, tam dávám modrý. Zamíchá to a mám modrý špagety. Potom jsou zelený, protože jsem přidal nějakou omáčku. Je to divný. Barvivo žádnou chuť nemá. Tak to nechápu, proč taky třeba na fotku nebo na storíčko je to něco trošku hustýho, divnýho. Ok, je to trošku kromena. Špagety se vaří a jdu tam dát barvivo, dám tam celý, aby to bylo hodně modrý.
špagety, jak vidíte, a jsou hodně modrý. Ne, kdyby jsem tam nedala tolik, myslím si, že bys to ani moc neuvrhl. Podívejte se, jak jsou modrý ty špagety. Jsou hodně modrý, ještě víc modrý než od toho TikTokera a myslím si, že tohle je hodně dobrý prank. No, nebude to moc dobrý prank, jestli vaše kamarádi to viděli na tom TikToku, nebo ten člověk, který dělá ten prank. Ale já bych to určitě udělala někomu. Ty špagety jsou hotový. Modrý. Voní to jak špagety. Moc jak špagety to nevypadá. Myslím si, že by to byl strašně dobrý prank. Kdyby jsem to viděla a někdo mě dělal prank, tak by jsem si myslela, že to je něco od moře, ale samozřejmě by jsem to cítila a poznala by jsem, že to jsou špagety. A to jíst nebudu. No a doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a taky mě můžete sledovat na TikToku a na Instagramu, takhle se jmenuji na obou. A čau, do příštího videa.